Čágo lidičky, já jsem Papi a vítám vás u dalšího dílu z tutoriálu. Dneska si postavíme jednoduchou farmu na sníh a my se jdeme pojat na materiál. A dneska budeme potřebovat 23 stavebních bloků, 9 slebů, 2 snowbloky a jednu vykuchanou dýni. Toť všechno, po případě ještě lopatu. Postavíme si základu naší farmy a to bude takový účko 3x3 a doprostřed dáme jeden blok. A teď si to celý ohraničíme takto 2 bloky do vejšky. Tudíž máme skoro připraveno, sem přidáme ještě jeden blok, asi takto. No a teď už se můžeme vrazit jenom sněhuláka, dáme ty dva bloky sněhu, jednu tu dýni, celý to pokréme půl blokem, aby se nám tady nic nespawnovalo. A tramtadadadá, takhle je tady farma na sníh hotová, teď už stačí vzít do ruky lopatu a levým tlačítkem tady klikat na ten sníh, který nám tady vlastně sněhulák generuje. A pokud zmáčknete tlačítko F3 plus T a budete držet levé tlačítko, tak se vám takhle reuploaduje obrazovka, tudíž už pak nemusíte držet vůbec myš. Stačí jenom podržet levé tlačítko, zmáčknout F3 plus T a můžete farmit jedna báseň, jo? Super, jednoduchý, easy. Samozřejmě z těch sněhových kuliček potom můžete kraftit normálně sněhový bloky. Jednoduchý, super, easy. Lidičky, tohleto je ode mě pro dnešek všechno. Doufám, že se vám aspoň jednoduchá farma na sníh líbila. Pokud ano, určitě tady zanechte like, kdo jste tady nový a ještě tady máte odběr se zvonečkem, tak ho tady určitě zanechte a my se uvidíme u dalšího dílu z tutoriálu. Mějte se hezky, čus, ahoj!